Zdravím vás, jsme tady opět se světem realit. Setkali jste se v poslední době s nějakým zajímavým obchodním případem? Tak to je naše dnešní téma. Setkali jste se v poslední době s nějakým zajímavým obchodním případem? Za 20 let, kdy pracujeme na trhu s nemovitostma, to je nespočet. A i když se setkáváme s kolegama z realitních kanceláří, tak prostě si tyhle ty perličky hodně říkáme, protože buď se tomu zasmějeme, nebo se z toho poučíme. Ale pro mě největší důkaz důvěry v naší kancelář bylo, když se na nás obrátil klient ze Spojených států telefonicky a řekl, že chce prodat pozemek někde tady u Kyšic. Já jsem toho člověka nikdy neviděla. My jsme si spolu jenom zavolali, poslali jsme si potřebné doklady, pak jsme mu poslali smlouvu, když se ten obchod uskutečnil, když jsme sehnali zájemce. Finanční prostředky šly přes depozitní účet naší kanceláře. Ten člověk v nás měl bezmeznou důvěru a to pro mě bylo hrozně velký, jakoby za dosti učinění, protože to bylo moc pěkný. Menší rodinný dům, na kterém byla zahájena kompletní rekonstrukce, se nachází poblíž Staňkova, část Krchleby. V domě s bytovou jednotkou 2+1 lze využít podkroví pro půdní ve stavbu. Všechny inženýrské sítě jsou zavedeny. Pozemek má výměru 390 m čtverečních. Podlahová plocha domu je 70 m čtverečních. Realitní kancelář Salzmann nabízí dům za 390 000 korun. Rodinný dům, koloudovaný v roce 98, stojí na okraji malé obce Hořehledy, nedaleko spáleného Poříčí. V domě je bytová jednotka 3+1, dílna a kotelna. Na pozemku je ještě stavba velké garáže s místností v podkroví a studna. Realitní kancelář Salzmann nabízí dům za 1 850 000 korun. Novostavba řadového rodinného domu s bytovou jednotkou 4+1 a garáží je postaven na okraji obce Chválenice. Dům je napojen na plyn, vodovod a elektřinu. Plocha pozemku je 317 m čtverečních. Podlahová plocha je 106 m čtverečních. Realitní kancelář Salzmann nabízí dům za 3 390 000 korun.